Jo? Nechávám ti sem, budeš, já ti to dám. Nemluv už, drž to. Drž to ti říkám. Abych já tam byla. Abych já tam byla. To je hezký, to budeme mít krásný, to Vánoce. Rybičko. No, rybičko hezký, no. Krásný rybičko. A tady to žije. Jo, tady to žije. Víď, ahoj. Tady to žije. Jo, dobrý. Musím ještě to ještě vzala. To stačí, jdi tam ty už. No a já mám šikovného manžela, protože on mi to tady dělá, to rybu na Vánoce nám pěkně. A aby jsme pěkně napapali na Vánoce, ten kudáček nahoře ještě žije, je mi ho moc líto. Jo. A tak můj muž to dělá, to jsem ráda. On byl ráno pro ryby. A tady máme zahrádku za barákem, tak on to tady vždycky udělá pěkně, jo. A on to umí, můj muž, pěkně vyčistí, rozřeže. Já to umím taky, ale on mi to dělá, tak nebudu do toho zasahovat. No. Krásný vánoční kapr. Natočím pro natoč video do diváckých zpráv. Jo, reportérka Margita Stehlíková.